Zdarec vám raději, moje jméno je Jinjin a vítám vás v pekle. Jinýma slovama taky vítejte u dalšího dílu na hru Doom 4. A v dnešním díle se poprvé ocitáme, jak už jsem řekl předtím, v pekle a jdeme se podívat, co nás teď čeká a nemine. Tamhle toho zmrda nemine smrt, to je jasný. Kamaráde. Tak, co já tady budu dělat? Já si tady skočím, že do sebe ne? Hello. Já jsem tam chtěl rozjebat, jo, úplně původně. Co to je? Ale to vypadá jako nová zbraň. Gauss kanon, vole, nebo Gauss kanon. Hodně dobře. Ty píčo, dobře. To si děláš prdel. Ne, jsem mrtvej. Tá! To prdele, vole, no to je začátek zase. To bych měl mé stříhnout. No nic lidi, já jsem z toho byl tak unešený, že tak nějak jako takhle, no, zůstaneme u toho, zemřel jsem na schvál, aby to bylo zajímavější, samozřejmě, jak jinak. Tím pádem, to tentokrát to zbraň už tam není, že jo, jasně, to dává smysl, a já můžu tady spadnout znova, zbraň tentokrát už mám. Ahoj. Ty pičo, to no má double killy to dává. Zdar ty zmrde. Nějaký peklo, hovno peklo, vole, vyčuráci. Tak vážně, jo? Popovídáme si, co vy na to? Ej, tak moment. Ty pičo. Hovno na tři rány, vole, takovýhle mega zmrde, jo? Tak to jo. Dobrý den, jak jsme na tom... Jsem chtěl říct, jak jsme na tom s tou brokárnou, tyve, která se dala upgradeovat. Se musím podívat pořádně. Ahoj. Čau. Čuráku. Držubu, vole. Tady máš. Typně prosím, děkuju, ty vole, easy, vole. Vy jste, vole, banda buzerantů tady. Jaký peklo, vole, to jo. Kundu, vole, leda tak smaženou na vás. Nicméně to vypadá, ty vole, že... Jumpity jump, je to tady docela volný, musím říct, takový... Hodně rozprostřený, ahoj. To jsem úplně nechtěl, asi co? Sek. Bum. Píčo, vole. Co? Bříško a papej, ty zmrde. Tady máš. Další. Hlava. Nohy. Mrtvej, vole. To víš, že jo. Tady, dobrý. Je tady docela dost, jako musím, nebo docela dost takhle, no. Jsem zažil víc samozřejmě, nicméně. Jsou tady hodně rozprostřený, kamaráde. Bum. To zamrzí, co? Další, vole. A to bylo vedle. Buď tak hodný a vybouchni. Pičo, vole, kulometácká. To docela mi dává, jak takhle... No, dobrý. Tak chtěl říct, docela mi dává, jak takhle čurák, vole, skáče a vždycky bouchne do země. Ono se hrozně blbě mluví v té akci, musím říct, protože člověk se soustředí na jiné věci. Samozřejmě, tak už to bejvá, že? Moment, jak jsme na tom, se opravdu chci podívat, jestli to musím hantit dál, nebo už jsme hotoví. Nejsme. Kolik máme klastrů? Jsem chtěl říct. 11 jenom, jo. Tak teďka jich musí být 12, vole. Jak není možný. 12 teprve teď. Aha. Dobrý, takže jdeme to hantit trošku. 13, vole. To dáme. Zmrde. Tady máš. To muselo zabolet trošku. Kde byl ten impík? Where is your fucking... Zezadu, vole. 14, ty píčo. Ha, ha, ha. Next. Ale do prdele, to je tahle kunda. Juhu. Nechci vás, vole. Jděte do prdele. Vylez to, ty píčo.
O, zásah. Hodně dobrý. Tyhle jsou asi nejhorší, tady ty smrdi. Ano. Au. Jasný, ty píčo. Žer to, ty hajzle. 20 nábojů, ono jich asi moc nebude, ty, takže já s tím radši nebudu plítvat. Hop. Dobrý, jsme tady. Co tady? Jo, tady se dá krásně padat dolů, děkuji. Skvělý, no nicméně vypadá to, že jsem asi zabloudil. Trošku. Absolutně nevím, kudy kam. Tak já půjdu tady za šipčičkou, za úkolem samozřejmě. Low ammo. OK, vezmeme si obyčejnou shotgunou, nabereme tady nějaký životy, nějaký armory, co je tohle. Když si otevřu tamhle bránu, jasně. Ahoj. Kdyby secret? Secret, vole. Jste zalepku, kurva. Yellow school acquired. To je jako nějaký asi jako klíč bych řekl, nebo tak něco, místo karet. Dobrý, tak mám jít někam tam, vole, tak já jdu tady nahoru třeba. A je to tady docela pěkný, jako musím říct, na peklo. Čekal bych to horší. Ahoj. Jo, to je ta lepka, jasný. Easy joba. Nějaký impové. Vá, proběhnu to, nazdar. Map updated, skvělý. Čipíšek. Dávaj čip. Prdele, vydej to z něj. Čiž tady není víc, vole. Měl hodně upgradeů. Co je tohle za challenge? Podíváme se na nějakou challenge, ať neřeknete, že nedělám vůbec. Aha, počkej. Skvělý. Tak to bychom měli nějaký lore. Co ty zaj zač, ty vypadáš skoro nevinně, kámo. Taková požraná mrtvola obyčejná. Hoj. Impíci. Tady se bude nabírat další. Další body se tady budou nabírat. Zásah, ty zmrde, ještě 5 jich potřebuju. Přímej zásah, ty píčo. Hoj. Další přímej, tak to je paráda. Cípni. Cože, ty nejseš mrtvej, ty. Hajzle, vole. Nedobrej. Co to je, vole, to je plasma gun, ne, tady to. Ne, tady jsme si nabezali Gauss kanon, výborně. Tak to je paráda. Takže do Gauss kanonu bude taky dost nábojů, to je skvělý. Ale píča, vole. Chápu, pochopil jsem. Tady máš. Co to má bejt? Kde je? Jak dlouho, amo? Jo, ono to střílí nějak moc nábojů najednou, tyjo. Typni. Buď hodnej. Hodnej, mamrd, vole, tady máš pěstičku. Au. To malem bolelo, holka. Uahahaha. Hlavu ti urvu, ty píčo. A další, jo. Dobře. Ty vole, zásah. Málo životů, lidi. Jsme v piči. Au. Trošku v piči. Typni. 25 životků. Dobrý. Pičo, to je těžký. Dělej, vyměň to, kurva práce. Prdele, vole. Nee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 e
Sadu vám na to. Aha. Můžeš chcípnout ty zmrde, děkuju. Píčo, vole, zasrana. Další, jo.
Kolik jich tady je, ale dohoven. Ty vole, uhni do píči. Kurva práce, lidi. Můžeš prosím chcípnout. Nemůže, vole. Tak tebe, vole, rozmrdám, když už nic. Tak, to jsou ty nejhorší buzerandi tady, ty, jak jsem říkal přesně. Kam se hrabe tady ta kunda, vole. Chcípni. Tady máš. Hodně dobré, džin. To mělo být, tady se mi něco uvolnilo. Jo, dveře, skvělý. Weapon upgrade. Ty píčo, doufám, že to tady někde doberou ty náboje. Tak, to jsme měli. To jsme měli, Gascon, on málo nábojů, ale ono to střílí hodně nábojů totiž. Nebo bere to hrozně moc munice, tolikrát nevystačí to na tolikrát. Jasně, jak je to ono. Gascanonek, pěkně, pěkně. Potřebuji upgrade do něj, ty vole, to bude mazec. Se obávám. Hezká hudba, taková epická, ty vole, teďka. Zavřete všichni, mamrdi. Skvělý. Tak tady se dalo někam vlíst, ne? Ne, to se mi zdá, tady se dalo někam vlíst. Ano. Shotgun. Bojím se. Tady jsem byl, ne? Aha. What the fuck? Tak tady. Jasný. A někam vylezem. Obsahy se do prdele. Ahoj. Motorovky. Ty vole, proč já jsem mi neřezal motorovku? Nejsem píča. Mně to vždycky dojde tak strašně pozdě, vole, ta motorovka pojebaná. Jde to tam dole. Jo, aha, to je, že mám tu klepku. Dobrý. To nemůžu odolat, pardon. Díky. Jumpity jump, vole. To je tak krásně, vole, situovaný peklo. Prostě můžete tady projít kam chcete, kudy chcete a tak. Žádný takový, že jako posere vás to nějak nebo tak, jako vůbec. Dobře řešený peklo tady to, musím říct. Tady jsem nebyl, co? Nebo se to tam respawnulo, to je jaký možný. A hele, velký armor. Dávaj ten armor. Děkuji. Aha, já už nepotřebuju, fajn. To jako vážně mám skočit, jo, tohle dám. A když to nedám, tak je po mně. Dobře. Hej, ty píčo, ten krápník, vole, tady, tady je dobře nastražený. Ahoj. O co tady jde? Dobrý den. Nějaký další vize, vole, a podobné věci. Nein. Dobrá, dobrá. Nevadí. Hello? Harashima. Píčo, tady to vypadá moc hezky. Fuj, takový zasraný pohřebiště. A to vám seru. Kurva. Dobrý, no, tyjo. Jdeme se podívat, tady to je tak, kdyby to bylo tady už prošlý. Vole, já jsem se nevrátil, debil. Já vůbec nevím, ona jako ten dům je fakt zmatený. Jakoby hra celkově. Je to takový nějaký pojebaný. Tady asi musí mít vejš pravděpodobně. Tady to nepůjde jenom tak. By bylo moc easy, vole, asi. Ahoj. Dobrý, jsem někde nahoře. Tamhle něco je. Aha, jasně. Pojebaný dveře, vole. Dobrý den. Co to bylo za teleport? Kurva práce. O prdele, moment. Hodně dobrý. Nazdar. Ty stíny jsou taky dost dobře řešený. Secret. K čemu to je? Hovnu. Revenant model, jo? Hezky pěkně, takže jsme se teleportovali, vezmeme si lepčičku.
Máme otevříno. Hello. Ale kurva. Dobrý, už jenom dva killy. Bych řekl, že to je jeden kill. Už jenom. Jo, je to komplet, takže mělo by to dávat kurva ty vole šrapnely teďka už. Se hned podíváme. No, nevím. Tamhle je quad damage, takže něco mi říká, že to tady bude docela zlý. Co, jdem se tam podívat. Wow! Ty vole, to byla vejška. Kako démoni! Výborně! Ahoj! Co vy zmrdí? Ty vole, to jsme se dlouho neviděli. Výborně! Jsou parádní. Dobře, jak se rozmrdávají. No, jenomže mám pryč, vole, nějaký quad damage. Laguň, děkuji. Ale, šéfe. Tak, dobrou noc. Ale, pistolkou bych tě mohl ustřílet, kdybych chtěl. Jenomže mám tohle. Ale, kolik vás tady je, vy mamrdi? Ale, kurva, miss. A to byl zásah, ten se počítá. Zásah, zásah. Ale máme málo nábojů, borci, pardon, musíte jít brokovnicí. Akční hudba jako svině. Para, para, pa, para, para, pa, pa, co to za mnou lítá? Ale pan zmrd, vole. Už je tady zase. Skurbenec jako prase. Aha. Zásah. Zásah, kámo. Dobrou chuť. On žije, vole, čurák. Buď tak hodnej a zhyň, vole, ty píčo. Tady máš do hlavy, ty hajzle. Opět. To nebyl zásah, jo. Dobrý, vem si tohle, prosím. Hehe, hehe. Vedle, jo. Tak jo, tak do huby, vole. Tady máš. Šrapnels. Ale ne, vole, čurák obecný. Problém. Some trouble, bitch. We can deal with this. Ah. Kundo, vole, já zemři. Já nemám moc nábojů, vole, kurva už. Hello, hell, vole, ježivot! No tak já se lidi omlouvám, zase to spadlo, ty vole, to je prostě v piči, vole, tato hra je nevyladěná, vole, až to není hezký. Tak, takhle to tady, tyjo. Takhle se mi vypne hra, vole, nic mi to nenapíše, žádnou chybu, prostě jenom se ukončí a zdár. To není vůbec hezký od nich, teda musím říct. Takže to tady budeme muset fajtit znova. No a štěstí, naštěstí jsme hned tady nad tím klifem, takže by to nemělo být tak hrozný. Máme ten quad damage. Takže zkusíme nějak nenápadně. To tady se to asi nedá otevřít, co? Tady budeme muset naše kakodémony znovu likvidovat. Aha. Ty piči. Tak hodnej. A zhyň, vole. No, tady máš, vole, vyrvu ti to. Ha. Jak se rozplác. Cože? No moment, tady ty můžu i normálně. Typni. Dobrý. Jak se rozplác. Tady máš do držky, hajzle. Aha, chápu. Ty nejseš tak zlej, vole. Ty jseš v podstatě rozpadlej. Kamara. Tyhle jsou nejhorší, vole, čuráci. Málo nábojů, vole, málo nábojů. Dobrý, nemáš ručičku. To nevadí, vole. Já to musím dělat znovu, zase to je taky na hovno. Každý máme něco. A vedle, vole, já se neumím trefit ani kurva do toho zmrda. Hej, máš. Cože, jako vážně, jo? Uklidíme se, jo, co ty na to? Takhle. Ale, zmrde. Ty vole, to jsem se
Netrefil. Žerto. Žerto. Au. Vidím hovno. Vyrvi mu to v oko. Sráčově jednomu německýmu, vole. Čarti. Everywhere. Au. Všude jsou čarti. To jsem skákal moc blízko něj. Kurva. Ah, do prdele, tohle bude těžký. No. A zase checkpoint, vole. Že? Jasně, úplně ideálně. To je úplně ideální, hoši. Takhle je to úplně... ňo. Děkuji. Chtěl bych říct, vole, vylište si kakáče. Mám už? Mám, dobrý. Už mi to nepočítá, ale mám šrapnely, to je důležitý. Takže maximal R, maximal ammo, kde pak jste? No, štíty nemáme max. Zmrdé, vole, co to má být, odkud to je? Tady! Typni. Piči, vole. Trefit se neumím. Zmrdé, tady máš. Chili. Děkuji, vole. Pozdravuj v prdelově, ty hajzle. Zazach. Ten se počítá. Já nesmím zapomenout, že mám ty, jo. Že mám ten quad damage tady schovaný. Tak, buď tak hodnej. A zahyň, vole. Urvu ti tu hlavu, le, kolínko do tebe, zmrde. Ty máš. Ježiš, jsou tady ty rychlíci. Typni. Dobrý, zdrhám, vole. Zaru vám na to. Tady ty, vole, nějaký píčoviny vaše. Plasma gun. Aha, dobrý. Mám ho za prdelí, vole, ty jsou tak hodný. Jsou tak hodný, že mi skáčou do ksichtu, ty vole, čuráci. Zmrde. Nemáš. Po tobě, ty píčo. A vás je víc, vole, tady, no, já to vidím, vole. Výbuch, ty píčo. Ty máš do očíčka. 110 životů. Ži nezdrhej. Víc zbraní. Dobrý, tak jo. Přišel čas na quad damage. A i máš, hajzle. Je po tobě. Kde je ten čurák? Je ten zrychlená píča. Zásah? Zásah, vole. A i máš. Next. To je on, vole. To je on, vybouchni ty mamrde, děkuju. Kdo mě nahání dál? Ale tady, vole, nějaký Reaper zase, jak se jmenou ty kokoti. Jeden, dva, granát. Tři, vole. Zdražku sem, kolínko, tady máš. Vedle, dobře. Vybuch. Čuráku, vole, pojď. Popovídáme si. Vedle, vole. Zázach. Ale, tak moment. Ty ve stejně mu udělám tu držku, já musím zezadu nějak na ten glory kill na něj. Tak co, hotovo, jo? Fu, konec. Výborně. Hotov son. Ty píče, to jsou zmrdi. Tak, jsem bez armoru, bez nábojů. To je paráda. Tady žádný nejsou, no. Tady vylezu ještě k tomu. Takže, díky. Děkuji, jsem chtěl říct. To byl fight. Dobrý, ale v pohodě, zastřílili jsme si hezky. Další dveře. Guten Spach. Ty, já fakt nemám žádný náboje. To je zlý, to je zlý. Tady by měly být nějaký jako... Zase, vole, brokovnice, teda ta motorovka.
Já jsem takový kokot, vole, prostě já budu muset, já si budu muset říkat motorovku, Gine, motorovku, ty zmrde. A ono stejně tady ty velký by to zabilo jenom jednoho. Že to není zas tak hrozný. Tak, dáme si trošku do nábojů, což? Když mi docházejí náboje. To můžeme sbírat co nejvíc. Vážně, to jsou sexy zvuky, musím říct. Ale do píči. Ahoj. Ručička. Druhá ručička. Kapitán Pacička, vole. Ej, máš ty zmrdy do páteře. Šrapnel, sorry za to. Sorry za ten šrapnel, pardon. Omlouvám se, strašně se omlouvám. Tak, ty zmrdy zezadu. Jo, tomu vypojím hadičku, má jenom dva druhy smrtě, nicméně pěkně vybouchá. Vybuchuje, vybouchává. Vybuchuje, tak. Dopak nám tady dupe. Ale. Dobrý, chápu, pochopil jsem. Chceš tohle, viď? Rád by si tady. Dobrý. Dobrý, nemáš hlavu, kámo. Co s tím teďka? Ježiš, to je pěkná čelist. To z něj moc nezbylo, lidi. Tak jo, ale nebudeme to tady tahat dál. Podívali jsme se do pekla, jak jsem sliboval. Příště se podíváme tady hlenc, co nám tady ta lokace nabízí dále. Já doufám, že se vám video přesto líbilo, i když jsem tam trochu umíral, spadlo to a takovýhle ty píčoviny. S tím se hold budeme teďka asi potýkat, protože prostě ta hra je zabagovaná. Nicméně nenecháme si s tím znechutit z požitek z té hry jako takový, protože já to samozřejmě střihnu, abyste nemuseli čekat a podobné věci. A tudíž to pro vás nebude tak hrozný, akorát, že se budeme muset podívat na ten fight ještě jednou, no. Jediný, kdo tady u toho rageuje, jsem v podstatě já. Tak jo, hele, jestli se vám to líbilo, určitě nezapomeňte zajebat pořádný lajčík, nastavte odběry, pokud nemáte, a když video nasdílíte nebo kanál nasdílíte svým kamarádům, tak mi to strašně moc pomůže a děkuji, jestli to děláte. A já se na vás budu těšit zítra, zatím se mějte parádně a čau. Pojď, Bůčku, běhej, vole. Běhej, Bůčku. Já nebo tě, ty vole, až tě chytím, tak tě s tím, kámo. Udíkej. Nasrad, vypíči, vole. Prdele. Triple kill, vykundy.